Jaký vztah máš s vlastní mámou? Já vím, že mnoho žen, i ty, které svou maminku milují, mají vůči své mámě řadu výhrad. A proč? Protože často i ona má výhrady vůči nim. Některé matky doslova kecají svým, byť už dospělým dětem do života. Tohle bys měla dělat jinak. Proč to dítě vychováváš takhle? Co pak to tvý dítě neumí pozdravit? Proč jim dáváš tohle k jídlu? Proč si pořádně neuklidíš? A to můžou být jenom ty jemnější projevy. Někdy jsou mnohem hustější. Možná i tebe něco na tvé mamince irituje. I když by si přála, aby tvůj vztah s ní byl co nejlepší, tak se to nedaří. Pokud to tak je, patříš k většině žen. Protože pro mnohé je opravdu těžké mít láskyplný, přijímající, klidný a přátelský vztah se svými rodiči. Proč? Protože se v průběhu života odehrála spousta věcí. Možná si z její strany zažívala nějakou nespravedlnost už jako dítě. Možná ti vadí, jak se k tobě chová dnes. A třeba si i posteškneš někdy, kéž by to tak bylo lepší. Ale ať se jí to snažíš vysvětlit, jak chceš, tak se to nedaří a nedaří. Ona jako kdyby tě neslyšela a pořád si jede po svém. Poznáváš se v tom nebo v něčem z toho? Věř mi, že takto je na tom opravdu mnoho žen. A přitom vztah s maminkou je pro nás obrovsky důležitý. Proč? Nejenom proto, abychom se dobře cítili, když k ní čas od času přijdeme na návštěvu a nebo si s ní zavoláme. Je tady ještě další velmi silný důvod. A sice, a to platí zejména pro ženy, pokud máš výhrady vůči mámě, tak většinou máš, ať už vědomně či podvědomně, i výhrady vůči sobě. Protože na té hlubší podvědomé úrovni někde víš, že ty jsi vlastně její součást. Že v něčem jsi možná jako ona. I když se třeba celý život snažíš fakt nebýt jako ona. Ale ona je tvá krev. Díky ní jsi se narodila. A právě i z tohoto důvodu jde náš harmonický nebo s mírem, určitým vnitřním klidem a mírem spojený vztah k mámě z naší strany ruku v ruce s tím, jaký vztah máme vůči sobě. No a tady si možná říkáš, co s tím? Teď moje máma se vždycky chovala a chová příšerně. Nebo možná už tvoje maminka ani nežije, ale ty jí dodnes zazlíváš některé věci, které se ve vašem společném životě staly. Tak co s tím? Ať už je situace jakákoliv, ať je ten vztah jakkoliv náročný a ať už tvoje máma žije či nežije, vždycky můžeš podniknout kroky k tomu, aby ty sama si vůči své mámě byla v míru. Nevždy můžeš ovlivnit, jak ona se k tobě chová. A někdy ano. Ale to je ta část, kterou negarantuji a garantovat nemůžu. Nicméně se to občas děje. A jak? Když ty změníš svůj vztah vůči tvojí mámě, někdy se děje i to, že ona změní svůj přístup k tobě. A ty máš někdy pocit, že jako kdyby se stal zázrak. Jak je to vůbec možné, že se něco takového děje? Vždyť ty jsi pořád stejná. Ale zpravidla to jde ruku v ruce s tím, že něco uvnitř tebe se změnilo.
A to něco většinou souvisí s tím, že odložíš určitý balvan, ať už vědomé či podvědomé zášti, vzteku, smutku a určitého napětí, které v tom vašem vztahu může být. Také to jde ruku v ruce s tím, že začneš svou maminku přijímat, že jí začneš víc rozumět, i když její chování určitě nemusí být košer. Ale ty najednou máš jinou perspektivu a pochopení. Najednou už v sobě nemáš tolik vzteku, tolik zášti, tolik smutku, ale dokážeš ji vidět novýma očima. A často už jenom tohle stačí k tomu, že ona se najednou začne i jinak chovat. A věř mi, že jsem svědkem podobných příběhů byla mnohokrát, když jsem z úst žen slyšela věci jako: já jsem s mámou nedokázala vydržet ani chvilku na telefonu, aniž bychom se pohádali. A teď, když za ní jdu na návštěvu, tak jsem tam klidně půl dne, celý den a perfektně si rozumíme. Tak to je za mě skvělý výsledek. Ale upřímně, ne vždy takový výsledek můžeme očekávat a vlastně bychom ho očekávat neměli. Protože když jde o náš vztah k mámě nebo ke komukoliv dalšímu, tak ve výsledku to jediné, co s garancí můžeme změnit, jsou naše vlastní pocity a náš vlastní přístup k tomu druhému. A my chceme už sami kvůli sobě, abychom dokázali třeba na tu maminku myslet s klidem a mírem. Aby se nám v kapse neotevírala pomyslná kudla a my neměli pocit nějakého zranění a nebo vzteku. A tohle skutečně máme ve svých rukou. I když třeba vztah s tvojí maminkou je mega komplikovaný, tak ty sama jsi tím, kdo to garantovaně může změnit. A jak? K tomu jsem vytvořila takový prožitkový proces v několika krocích. A je to jedna z částí, kterou sdílím a procházím s ženami na kurzu Láska je tvůj zdroj, což je online kurz, který je zaměřený na to, abychom skrz změnu vztahu k sobě pak ve výsledku mohli změnit i další vztahy v našem životě. A jedna z kapitol, na kterou se díváme, je právě i vztah s naší maminkou. Vedle vztahu k vlastnímu tělu, vedle vztahu k vlastním pocitům a vedle kapitoly, která se týká i naší vnitřní hravosti a tvořivosti a radosti ze života. Ale můžu říct, že kapitola o vztahu s mámou je pro mnoho účastnic jednou z nejvýživnějších. Pro mnoho žen se tam objevuje i nejvíc rezistence a současně nese zpravidla obrovské posuny. A já tohle s tebou sdílím, protože možná i ty si říkáš, že by si se chtěla posunout a nejenom ve vztahu k mámě, ale že by ses chtěla posunout ve svém životě k tomu, aby si se dokázala probouzet s větší radostí, s větší lehkostí, aby si třeba to, co druzí dělají a říkají nebo po tobě chtějí, nebrala tak osobně. Aby si měla víc vnitřního klidu i vnitřní síly. Aby si měla větší jasno v tom, co chceš i co nechceš. A dokázala to s klidem a tou vnitřní silou vyjádřit. Takže už nebudeš narážet na to, že ti ostatní stále překračují tvoje hranice, i když si myslíš, že to přece vyjadřuješ velmi jasně, že se ti něco nelíbí a že něco jiného potřebuješ. Když uděláš tyhle určité kroky, tak se skutečně děje to, že najednou zjišťuješ, jak k tobě druzí jinak přistupují. Je tam víc respektu, víc úcty, víc pozornosti, víc lásky i víc blízkosti. A to vše díky tomu, že si tyto kvality dokážeš dát ty sama sobě. Sama sobě najednou dokážeš dát lásku, pozornost, úctu a i určitou blízkost. Blízkost ve smyslu bytí,
v blízkém kontaktu s tím, co se ve mně a pro mě odehrává. To je něco, co je v podstatě naše vrozená dovednost. Ale my jsme často, zejména v průběhu dětství, tuhle schopnost postupně ztráceli. A začali jsme se víc opírat o to, co říkají druzí. Začali jsme víc a víc vyhovovat tomu, co se po nás vyžaduje. Začali jsme se sami sebe soukat do nějaké podoby hodné holky. A nebo naopak holky rebelky, která tohle přece má všechno na háku. Ale v tom všem jsme se vzdalovali svému skutečnému já. A já už přes 20 let lidem pomáhám, zejména v oblasti vztahu a intimity. A znovu se potkávám s ženami, které by si přály třeba vylepšit partnerský vztah. A ne vždy je tomu partner nakloněný. Ne vždy i on řekne, jo, to je skvělý, jdeme na to makat. Někdy ano a někdy ne. Je to ztracené? No právě, že není. Protože mnohdy skrz tu změnu v sobě zcela reálně měníme vztahy druhých lidí k nám. A ano, může se stát, že spolu s tím, jak vůči sobě máme větší laskavost a úctu, tak určití lidé postupně odejdou z našeho života. Ale my víme, že to je dobře. A pak je další skupina lidí, kteří v našem životě zůstanou a pravděpodobně nám budou ještě blíž. A možná i ty budeš z těch žen, které zaznamenají, že wow, já mám najednou hezčí vztahy v životě. Najednou mám i pocit, že mi ostatní věnují víc pozornosti, že jsou vůči mně láskyplnější a celkově, že mi je ve vztazích i v životě mnohem, mnohem lépe. A to všechno se děje, když prozáříme a prohřejeme laskavostí a citlivostí vztah vůči sobě samotným. A právě s tím, že nám pomáhám. A pokud tě to láká, tak tě z celého srdce také zvu na tuto cestu. Zvu tě do kurzu Láska je tvůj zdroj. Protože to není nic, co by si potřebovala zvenku. To je něco, co už je tvou součástí. A my to krok za krokem objevujeme a odlupujeme to, co tě samotné sobě vzdálilo. Pozvánka do kurzu Láska je tvůj zdroj je z mé strany teď o to důraznější, že tento kurz budu naposledy provázet. Co to znamená? Ten kurz je online a tím pádem ho studuješ na dálku. Ale moje provázení je pro skupinu žen, které se rozhodnou ve společném čase do něj naskočit. A to je 27. října, kdy se odstartuje naše zhruba měsíční cesta. Ten kurz je naplánovaný do 4 týdnů. I když některé ženy potřebují o něco víc času, což je v pořádku, protože k tomu kurzu a k jeho záznamu máš pak přístup na celých 5 let. Takže se i s větším časovým odstupem můžeš vracet k jeho obsahu, znovu si procházet jednotlivé kapitoly, znovu si pouštět meditace ke každému tématu a protože už těch kurzů celá řada uběhla, tak vím, že to ženy skutečně dělají a k obsahu se chtějí vracet i s větším časovým odstupem. A co je na něm speciální, je to, že ten zhruba měsíc a často o něco více jsme v této zkušenosti společně. A já musím říct, že i já jsem pokaždé znovu a znovu dojatá hloubkou sdílení žen, které do kurzu vstupují a které se rozhodnou v uzavřené facebookové skupině sdílet něco ze svého životního příběhu nebo sdílet posuny, které zažívají v průběhu programu. A věř mi, že ty sdílené příběhy jsou něčím, co má obrovskou transformační sílu. A někdy je to právě otevřenost jedné z žen, která otevře spoustu dalších. Pravděpodobně i díky tomu zjistíš, že řada témat v tvém životě
není zvláštních, ale že to zná i spousta dalších žen. Také jsou to příběhy obrovské ženské síly a ty díky tomu můžeš zjistit, OK, když tohle zvládla ona, tak já můžu taky. Je to zkušenost nádherné ženské pospolitosti. A já tě moc zvu být u toho, protože vzhledem k tomu, jak plný je teď můj kalendář, tak tento kurz jsem se rozhodla naposledy provázet. A tím pádem tam naposledy bude i ta síla toho sdílení, která opravdu, opravdu stojí za to. Ještě ti prozradím, že jsem ho vytvořila v tom prvním covidovém roce. A vytvořila jsem ho právě proto, že se na mě často ženy obracely a byla to ta doba, kdy i v mnoha vztazích šlo do tuhého, protože najednou jsme byli zavření spolu doma s dětmi, byl tam tlak, nejistota, že jo, sociální nejistota, co bude ekonomická nejistota, neměli jsme pod kontrolou, co se bude dít v dalších měsících a podobně, ponorka. No a o to větší razance se objevila v tom řešit vztahy, zlepšovat vztahy a ne vždycky u toho ten partner chtěl být. A tak jsem přemýšlela, OK, co můžu pro ženy udělat, aby pocítili, že mají sílu zlepšit vztahy ve svém životě. A takhle vznikla Láska je tvůj zdroj. Je to jednoduchý princip. Chceš, aby se k tobě druzí chovali laskavě? Ty sama se k sobě chovej laskavě. Chceš, aby ti partner dal víc pozornosti? Ty sama sobě dej víc pozornosti tomu, co cítíš, co prožíváš, co potřebuješ. A takhle bych mohla pokračovat. A pak jsem jednoho rána se probudila, a protože už jsem nějakou dobu nad tím kurzem přemýšlela, tak mi najednou začal chodit jeden nápad za druhým. A mě takhle, ukazuju takhle, protože opravdu vnímám, že to bylo takové vedené, že skrz mě to přicházelo. Tak jsem si začala napisovat jeden nápad za druhým, jednu část kurzu za druhou. Napsala jsem si hlavní strukturu a postupně jsem k ním začala natáčet videa a meditace. V tom živém provázení navíc ode mě máš každý týden i vysílání, kdy odpovídám na dotazy žen, které v tom kurzu jsou, a nebo někdy zmíním určité téma, které vidím, že prosvítá skrze komentáře, které se v té skupině objevují. A tato vysílání bývají někdy na hodinu, někdy i déle. A i k těm máš potom záznam. Takže je to kurz vytvořený velmi přívětivě pro ženy, aby se přizpůsobil jejich životnímu rytmu a aby se mohly dívat a absolvovat ty jednotlivé kroky v čase, kdy jim se to hodí a kdy to jejich životní styl dovoluje. Pokud víš o někom, pro koho by tohle bylo užitečné, nazdílej tohle video, nazdílej pozvánku. Já si moc přeju, aby co nejvíc žen, pokud možno všechny ženy na celém světě, byly v tom vnitřním ukotvení, v takovém tom láskyplném kontaktu se sebou sama. Což je základna, kdy ať už se v tvém životě děje cokoliv, když pak třeba i ztrácíš nějaké jistoty, mění se ty okolnosti tvého života, tak v tom vnitřním láskyplném napojení na sebe nikdy nepřijdeš o pevnou půdu pod nohama. A umožňuje ti to procházet i životně turbulentní období, a ta také někdy přicházejí s tou pevností, kterou cítíš sama v sobě. Neznamená to, že všechno je nalakované na růžovo, že se už jenom budeš vznášet na růžovém obláčku, ale znamená to, že nikdy už nepřijdeš o takový ten vnitřní domov a pocit, že ať se děje, co se děje, ty jsi doma a ty máš sebe. A to je to, co ti dodává v životě uvolnění, klid a jistotu, i když třeba někdy procházíš období ztrát a nejistoty. Moc se těším na tuhle naší společnou zkušenost
a zvu tě, abys byla součástí i ty.